Spring Street je slepá, zahněte vlevo. Kruci! Frenky, začíná se lhávat motor. Koule poškodili kabeláž na levé straně. Počkej chvíli, snažím se přepojit systémy jinam. Dělej, Frenky, je to tady jako 4. července. Koule, odpoj obvody nalevo a stiskni spínače A, D a F. Tak začni. F je v háji, zkusím H. Doufejme, že zabere. A je to. Tak do toho! Jeden z nich nás dojíždí. Je tady. Koule, letectvo očekává, že zásilku dodáme už za 5 minut a chtěli by jí dostat celku. Dostanou ji, jen co se zbavíme toho otrapy. Dva zářezy na pažbě, jedeme dál. Dobře, Veslejková, všechny hlavní systémy byly poškozeny, takže jim to tam hoďte a jeďte zpátky tak rychle, jak to jen půjde. Nova uvádí americký seriál. Slídí ulicemi s cílem hájit spravedlnost. Jeho původ je tajný. Jeho technologie spadá do 21. století. Jeho existence je oficiálně popírána. Jeho přítomnost však popřít nelze. Dokonalá zbraň pro nejistou budoucnost. Veslejková, vy chcete zase jet do toho tábora salámy? Sasamat. A to je jedno. A dovezete mi tentokrát ručně dělanou klíčenku. Jo, a dejte si bacha na chlápky s hokejovou maskou. Jasně, jasně. Už jste skončili? Takže vy do té divočiny jedete už po druhý? Vlastně po třetí. Jezdím tam od chvíle, co tábor řídí moje kamarádka. Tak co je, Frenky? Znáš ten film, ve kterým Tyrannosaurus šlápl na džip? Vypadal zrovna takhle. Skvělý. Ale řekněte mi, proč tam ti bosové vlastně jezdí? Aby se vyspali v indiánským týdnu? No, hlavně proto, aby se zdokonalili v týmové práci. Nemáte čirou náhodou taky zájem? Veslejková, já jsem Ital, my chodíme do přírody jenom, když potřebujeme zakopat něčí tělo. Dobrá, myslím, že už to tady zvládnete sami, takže můžu jít. Fajn. Občas zkontroluju váš záznamník. O, díky, ale nebudu k mání. V táboře jsou zakázané pagery, mobily, prostě všechno. Já nevím, grizzlyové hadi, jedovatej pečťan. Dejte mi Maui, ukulele, pina colada, pár holek a hula hula a velkou vanu. A já vám ukážu dovolenou. Je to jasný?
Dík, že jste zastavili. Máte problém? My ne. Ale vy jo. Co chcete? Udělejte, co řeknem a nic se vám nestane. Teď běžte do lesa. Máš. Dobře, vítám tě. Ráda tě vidím. Já tebe taky. Těšíš se na dalšího dárečka? Ale ano, jen když to nebude Derek Silvestr. Nemohla jsem přece vědět, že je náměsíční. Klidně se mi směj, ale víš, co mi dalo práce, než jsem ho sundala séřinci dolů? Aspoň se spocvičila. Jenom doufám, že se to nebude opakovat. On je tu zase? Jo, tentokrát ho mám já. Proč na sebe bereš takové břemeno? Víš, nedávno se stal viceguvernerovým tiskovým mluvčím a chce na výpravě utužit vztahy se svým spolupracovníkem. Aspoň, že jsem ho nedostala já. A co moje skupina? Tady máš pokyny. Oh, zapomněla jsem, že máš alergii. Oh, to nic. Kdy tě naposledy něco píchlo? To už je hrozně dávno, ale nechci riskovat. Iris Bentinová? Jo, ty ji znáš? Ano, znám. Vybudovala Bentin Enterprises ze zásilkové služby doma ve sklepě. Ano, je prý úplně skvělá. Ale slyšela jsem, že je dost náročná. No jo, já taky. Vypadám v tom jako blbec. Jo? Však oni taky. Prokázali jsme jim službu. Zabíjení jsme neměli v plánu. Byli to jediní strážci v okruhu 50 mil. A teď jsou z cesty. Když nás dostanou, přišijou nám vraždu. Prozradím ti malý tajemství, Mikey. Počítal jsem s tím, že je oddělám. Půjdeme. Ztratili jsme spoustu času. Den, vítejte v táboře Sasamat. Díky, jdeme pozdě. Líp už jste ten tábor schovat nemohli. Jsem Iris Bentinová, moje asistentka Julie Stoneová. Ahoj, jsem Alice Greyhocková a průvodkyně Cameron Westlakeová. Ahoj, moc mě těší. Čekala jsem něco ve stylu Indiana Jones. Promiňte, byť jsem nechala doma. S Cameron budete v dobrých rukou, paní Bentinová. Doufám, když mi to stálo tolik peněz. Jo, konečně jsme dorazili, Jerry. Ne, s touhle nabídkou neuspěješ, nemají dost kapitálu, aby mohli nabídnout záruku, ale kdyby přidali pár akcí a slušnou reklamu, možná bych měla zájem. Skvělý, ještě se mi ozve. Víte, že na našich výpravách není dovoleno používat mobily? Jo, všechno vím. Udělej s tím něco. Nejdřív zajdeme do hlavního stanu, kde dostanete základní vybavení a instrukce. Všechny naše věci jsou v autě, přines je. Zatím děkuji. Omluvte mě. Tohle bude zajímavé. To jo, až jistí, že si věci ponese sama. Na to se už moc těším. Frankie, poslechni si tohle. Státní policie vydala zprávu, že nějací turisté objevili dva mrtvé příslušníky lesní správy ze Spencer Falls. Oba měli v hlavě kulku a jejich uniformy zmizely. Spencer Falls, není to poblíž Sasami? Salami? Prostě tam, kde je Westlakeová? Jo. Ale pokud se Méďa Béďa nesvetoval medem a nechytil ho amok, kdo jiný by zabíjel správce a sebral jim uniformy? To bych taky rád věděl. Ty se o ně bojíš, viď? Je mi jasný, že se o sebe umí postarat, ale bylo to blízko. Bude to v pohodě, radši zaměř svou pozornost na generálku obranného systému. Buď tak laskav a podej mi voltmetr, jo? Cože?
tu malou žlutou věc se stupnicí. Tady už jsme jednou byli, před 2 hodinami, Julie. Jste si jistá? Jasně, že jo. Hrozně mě bolí nohy, myslela jsem, že jsou to nejlepší boty na trhu. Taky, že jsou? Tvrdila si, že se v ní vyznáš. Promiňte, paní Bentinová, myslela jsem... Tady nejsme v kanceláři, říkej mi Iris. Ano, jistě Iris. Budu se muset sama podívat, kde vlastně jsme. Nebo se můžete zeptat mě. To není výraz slabosti, vím, kudy jít. Svoje rady si sečte za klobou. Jo? Ahoj, Jerry. Co se stalo? Aha. Zase další telefon. Já vím, chtěla jsem, aby ho tady vypnula, ale nedala na mě. Nemůže být bez kontaktu se svou kanceláří. Proč se vydala na tuhle výpravu? No, vlastně se mi k tomu přiměla já, chtěla jsem jí pomoct v osobním životě. Paní Bentinová má problém. Že žádný nemá. Dobře. Dohodli jsme se, že ten mobil nebudete používat. Nevím, že bych se s vámi na něčem dohodla. Ale ano. Víte, tady platí jiná pravidla. Musíme spolupracovat. Fajn. Vemte sebou Julie a zastřelte třeba medvěda. Já si tady zatím sednu, vyřídím pár hovorů, přečtu si zprávy a pak to tu zabalím. Ale k tábořišti zbývá ještě pár mil. Vám možná ano, ale mě a Julie ne, že? Ano, je to tak. Jak jsem řekla, my zůstaneme tady. Takže teď postavte tábor, paní Veslejková, já si něco dodělám. Ano? Ten mobil. Ale děte. Dobrý den. Jsem správce Crawford, můj kolega Burns. Můžeme vám nějak pomoct? Ne, nic nepotřebujeme, díky. Ráda vás poznávám, pánové. Tahle ženská nám dělá průvodkyni, ale kvůli ní jsme zabloudili. Chová se k nám drze, když pominu fakt, že mě neposlouchá. Prosím, doveďte nás zpátky do tábora Sasamat, abych odtud mohla vypadnout a odjet domů. Promiňte, to nepůjde. No, asi jste mi dost dobře nerozuměl. Zabloudili jsme. Žádám vás, abyste nás dovedli zpět do tábora, nebo na vás podám vašim nadřízeným stížnost. Počkejte, co chcete? Děláte velkou chybu, víte, kdo jsem? Iris, mlčte. Radši poslechni, Iris. Nebo ti ustřelím palic. Přesně tak, Jerry, 5 milionů. A vyber je z různých kont, ne z jednoho. Ne, jestli se do toho zaplete policie, zabijou mě. Dělej, co ti říká. Ještě ti zavolám, kam máš přinést peníze. Dej se do toho. Je schopný to zařídit? Ano, stará se o finance celé společnosti a je to velice zkušený pracovník. Skvělý. Fakt dobrý. Jistě tuší, že tu něco nehraje. Kdo sakra jste? Na tom, kdo je ona, teď nezáleží. Důležité je, kdo jsem já a jestli mi něco uděláte, moje společnost na vás najme ty nejlepší profíky. Víš co? Iris? Vždycky ses ke mně chovala jako k úplný nule. A už mě to začíná štvát. Věděla jsem, že vás od někud znám. S tebou se nikdo nebaví. Byl jste u nás vrátný. Byl jsem jenom jedním z mnoha lidí, který vaše společnost vysála a odhodila. Což vysvětluje, jak věděl, kde budeme. Sleduju tě už měsíce. Vím o tobě víc, než ty sama o sobě. Sakra, to tu budeme stát a kecat, nebo co? Ne. Odcházím. Rychle. Hej, tohle už nebudete potřebovat. Vážně? A kam vlastně jdeme? Tam, kam vám řeknu. Takže teď pohyb, dámy. Jdeme, honem. Honem. No, sláva, jsem hotovej. Opravil jsem chyby v obvodech i poškozené pancéřování. To je dobře, Franky. Takový věci já dělám pořád, to nic není. Ale no tak, chlape, co je s tebou? Zmije teď vypadá jako nová. Vždycky se mi ohlásí jen hlasová schránka. A co si čekal, jsou v lese. Sbírají kůru stromů, kořínky, oříšky, bobule.
a mají pocit, že se spojili s přírodou. No tak pojď, pomozu ti. Koule, mohl bys mi laskavě podat tu černou věc, co je na ní dvoubarevná stupnice? Klíč na matice s měřidlem? Lepšíš se? No. Abychom si udělali jasno. Spravil si jen vnějšek. Bude nutný dodělat i ten zbytek. Jo. Jak vždycky říkával můj strýček Kvído, začni z vnějšku a postupně se prořezávej, dokud se nedostaneš k srdci. Cože? Strejda Kvído byl řezník, ale tady platí úplně to samý. Musím přeprogramovat naváděcí systém sondy a generátor statických impulzů taky potřebuje generál. Dobře, tak se do toho pusť. Dělejte, nezastavujte se. Jsem hrozně unavená. Nechte ji odpočinout. Odpočívat se bude, až řeknu já. To nic, jsem dobrá, vážně. Dělejte, co vám říkám. To jste nám teda pomohl. Čím míň je budeme popouzet, tím míň nám budou dělat problémy. Ahoj, jak se máte? Dobře, a vy? Zlato, přišel jsem do vás správcova, ještě nějací další lidé. Zavolám ti znovu, pusínko. Zdravím vás. Dobrý den. Vedeme pár zbloudilců zpátky do jejich tábora. Můžu vám něco nabídnout? Udělal jsem čerstvou kávu. Ne, díky, nemáme moc vlastně času. Vlastně bych si docela ráda dala kávu. Kde máte hrnky? Jsou v bedně, poslušte si. Já si dám taky. Julie? Ne, já nechci. Udělali jste si tu moc hezký tábor. Není nad dovolenou v přírodě, co? Člověk je jako v jiném světě. Chytejte. Omlouvám se. To nic. Zvednu. Vy jste zde byl srak? Ano. Správce Dave Jordan je můj dobrý kamarád. Má zvrácený humor, co? Jo, Dave, to jo. Počkejte, a který je Dave? Ten malý s bratkou? Nebo ten velký zrzavý? Ne, Dave je plešatý a nosí nápadný knír. Přesně tak. Dopijte kávu, dámy, musíme vás do tábora dovést před setměním. Jak to vypadá slovem ptáku u Toland Creek? No, musíte dávat pozor, abyste místo ptáka nestřelili lovce. Jasně. Odcházíme, dámy. A nezapomeňte tady uhasit oheň, ano? Děkujeme za kávu. Budu od vás, Dave, pozdravovat. Ještě jeden takovej podraz a zakroutím ti krkem. Vy byste chtěl k únosu přidat i vraždu? Jenom klid. Tady nikdo nikoho nevraždí. A navíc každý rukojmí se nám může hodit. Čím víc, tím líp. Teď člověk nikdy neví. Nemám pravdu. Jo. Jeden nikdy neví. Policie zatím nemá nic novýho. No, myslím, že v tomhle případě jsou žádný zprávy, dobrý zprávy. Hej, Koule, mohl bys mi pomoct? Co potřebuješ? Musím vytáhnout generátor statických impulzů. Buď moc opatrný, jasný, mohl bys lehce přijít k úrazu. Vybil si ho? Vybít? To uděláváš na stole. Dobrý, je to? Tak pojď. Ne. Koule? Jo. Myslím, že teď už je vybitej. Hej, Bene. To je náramek pro alergiky. Asi ho vytrousila jedna z těch ženských. Možná na ně ještě narazíme, taky ho vrátíme. Já ti nevím, jeden můj bratranec ho nosí, tak může to být důležitý. Jmenuje se Cameron Westlakeová. Na zadní straně je jméno jejího doktora. Vítejte v Ritzu, dámy. Tohle bude nějakou dobu váš domov. Vypadá jako krysí hnízdo. Iris, prosím. Nemůžeš chvilku držet hubu? Nemám ti trochu pomoct? Nebyla by vám nic platná. Má pravdu. Jdeme dál. Thank you.
Dovnitř. Ještě není pozdě. Kdybyste nás pustil. Co to tu do něj hustíš? Jestli máš co říct, řekni to mně. Může si mluvit s kým bude chtít. Jděte rovnitř. Co dveře? Bez šance. Bez vás. Všechny tady umřeme. Já to vím. Nebojte se, Julie. Iris, prosím, vyslechněte mě, prosím. Dejte jim všechno, co po vás chtějí. Dejte jim ty peníze, možná, když jim vyhovíte, tak se odtud dostaneme. Tady jde o moje peníze a můj život, takže bude po mém. A ty se dej dohromady, už mám dost toho tvýho fňukání. Ať je týmová spolupráce. Nebojte se, Julie. Určitě se odtud dostane. Ale drž tu baterku pořádně. Jeden nesprávný pohyb a jsme na úhel. Dobře. No, super. Systémy už naskakují. Vypadá to, že Hestejková dostala nějakou zprávu. Přehraj mi ji. Moment, co pak tu máme? Cameron, tady doktorka Evansová. Jeden z lovců našel váš identifikační náramek. Nechá ho na stanici Devil's Rock u jednoho z těch dvou správců. To se mi nezdá. Vestlejková by ho nikdy nestratila, na to je příliš opatrná. Počkej, teď jde spíš o ty dva správce. Ti dva mrtví, které našli, byli za stanice Devil's Rock. Voláš Vestlejkové? Za pokus to stojí. Za jak dlouho bychom mohli vyjet? No, sice jsem s ní zdaleka neskončil, ale myslím tak do 30 minut. Máš 10. Myslíte, že nás propustí? Jinak nedostanou peníze. Kdyby nás chtěli zabít, tak by to udělali už dávno. Aha, dobře. Tohle mě vůbec nenapadlo. Takže čekáme jen, až jim za nás zaplatí výkupné, že? Přesně. Řekl vám, kdy bude mít ty peníze připravené? Nikdy. Co říkáte? Nemluvila jsem s ním. Zavolala jsem jeho e-mailové číslo. Cože? Nikdo neví, kde jsme? Já se nikým nenechám vydírat, Julie. Nemůžu uvěřit vlastním uším. Oni nejsou vaši zaměstnanci, nemůžete je prostě vyhodit. Zabijou nás. Nechápete to, nebo je vám to jedno? Jistě, že mi to není jedno. Ne! Vám vždycky šlo jen a jen o sebe. Já vlastním konzorcium podniků musím uvažovat globálně. To je vám na nic, když nezavoláte o peníze a nezískáte čas navíc. Už to nemůžu dál poslouchat. Otevřete mi, prosím! O co jde? Vidíte, ne? Je v šoku, nechte mě s ní promluvit. Už si toho nakecala až. Dejte mi ten náboj. Zdá se, že nikdo není doma. Jo, kde jsou všichni ti milí úředníci? Možná, že někdo bude v kanceláři. Podívám se dovnitř. Tak co? Nic, jenom pár map a nějaký věci na stole. Všude pozamykáno. Tak jo. Hele, dávej bacha. Co říkáš? Co je to? Taková malá hračka, kterou jsem vyrobil přesně pro tyhle ty případy. Koukej. No tak co je? To nechápu. V dílně to fungovalo bezvadně. Ukaž, zkusím to. Ale ne, koule, neumíš s tím zacházet, víš? Ne! Funguje to skvěle, Franky. Prosím, nedávejte mě zpátky. Pomohla jsem vám, tak mě pusťte. Takže ty si nás práskla. Nechte jí být, Iris.
Tentokrát už zavolej. No tak poslechněte ho. Jste příliš velký slaboch, nezmáčknete to. Julie, z toho vynechte. Chce po mně důkaz. Zabijete Julie a čeho tím dosáhnete? Potom už zavolá. O co vám sakra jde? Když jim ustoupím, tak jenom... Frankie, pojď se podívat. Co je to? Topografická mapa. Jsou na ní zakresleny dvě trasy. Po jedné šla Westlakeová, po druhé její kamarádka. Tak, detektive, a která je která? Kdo ví? Risknem to. Tak volej. Nebo je na řadě ona? No tak, holka. Přece nenecháš tátu na holičkách. Jdeme na věc. Proč nefunguje, Franky? Protože jsem neměl dost času, abych se jí mohl pořádně věnovat. No, tak dobře, jdeme na to. Já zkusím to znovu. No tak, holka. Jedem, musíš se snažit, sakra. No, miluju tě. Jen klid, Franky. Takže podle mapy šli na sever a potom odbočili na východ. Asi jsme se strašili. Podívej. Tři batohy. Jo, můžeme je hledat celý den. Měli bychom vypustit sondu. Není připravená na vysílání videa. Dostanu z ní jen tepelný signál. Vypust sondu. Ještě ti zavolám, kam je máš doručit. A Jerry? Žádný podraz. Kdybys to udělala předtím, tak tvoje kámoška ještě mohla být v šoku. Má pravdu. Mám Julie na svědomí. Když zabil je, tak chce zabít i nás. Ale my se jen tak nedáme. Co to děláte? Však uvidíte. Doufejme, že se to povede. Podržte to. Dobrý. Máme jenom jeden pokus. Tak. Sakra! Běž tudy. A teď rychle. Počkejte, musím si vydechnout. Nemáme čas. Čertu, podcenila jsem je. To tedy rozhodně.
Myslela jsem, že se mi podaří je zastrašit. Tyhle chlápky moc dobře znám. Když je začnete dráždit, budou vám chtít ukázat, jak jsou silní. Kdo jste, psychiatr? Ne, pracuji jako detektiv. Vy jste Polda? Jo. A proč jste to sakra neřekla už dřív? Protože by mě na místě oddělali. Já si musím odpočinout. Dobře. Dám vám jednu minutu. A můžete mi prozradit, kam jdeme? Ano. Asi 5 mil na západ je silnice. Ale místní terén je pěkně divoký. Horší než tady? Ano. A o hodně. Jdeme. Minuta je pryč. Cesta skončila. Musíme posvíhat. Cože? To mám jít vážně pěšky? Buď půjdeš se mnou, nebo tady můžeš zůstat sám. Počkej, něco tu mám. Skupina lidí jde na východ. Určitě. Na Králíka jsou ty signály moc silný a na Losa moc slabý, takže jsou to lidi. Zjistí jejich souřadnice a půjdeme. Něco? Můj kotník. To bude dobrý, jen si odpočinu. Musíme pryč z cesty, jsme všem na očích. Jděte dál sama a přiveďte pomoc. Na to zapomeňte. Už kvůli mně zemřela Julie. Nechci, aby to též potkalo i vás. Nenechám vás tady. Proč to děláte? Být vámi už bych byla na míle daleko. Vy prostě dokážete myslet jenom sama na sebe, viďte? Při šplhání po společenském žebříčku nevidíte okolí. Možná. Pojďte. Jak to vypadá? Bolí to, ale můžu jít. Dobře. Děkuji. Utíkejte! Přestaň, nebo ti zlomím ruku. Jdeme. Tak jdeme. Koule, počkej na mě. Dobrý den, potřebujete něco? Podívej. Ano, to potřebujeme. Hledáme Cameron Westlakeovou. Jste Alice Greyhawková? Ano, to jsem. O co jde? Jsem Thomas Cole. To je Frankie Waters. Těší mě, jsme její kolegové. Nevíte, kde je? Pár mil odtud se svou skupinou. Proč, stalo se něco? No, někde tady zabili 2 správce a ukradli jim uniformy. A víme, že Cameron 2 správci doprovází. Myslíte, že jsou to ti vrazi? Jen se chceme ujistit, že je v pořádku. Pro všechny případy, víte? Sledovali jsme vás, protože jsme mysleli, že jdeme po její stopě. Je odtud jenom pár mil směrem na sever s Iris Bentinovou a její asistentkou. Počkejte, s tou Iris Bentinovou? Ano, právě s tou. Je to opravdu pěkné kvítko. A neozvali se vám? A ne, nemáme spojení. Komu pro boha voláš? Na informace. Jak by mohli vědět, kde je Westlakeová? Oni ne, ale ve firmě Iris Bentinové možná jo. Aha. Hni se. Co uděláme s Bentinovou? Vezmu si pár nábojů a půjdu ji hledat. Tady tu pořádně hlídej. Může se nám ještě hodit. Postupoval jste správně, pane Metzné. Převezmeme peníze a zbytek nechte na nás. Zavolejte, až budete vědět, kam je máme doručit. Dobře, děkuju. Iris Bentinová byla unesena.
únosci za ní požadují $5 milionů. Věděl něco o Westlakeové? Ne. Svaši ji. Nastav ruce. Počkejte. Udělalo se mi špatně. Musím si sednout. Co je jí? Ach, si budu zvracet. Vem ji dovnitř a dej pozor, ať nás zase nedoběhne. Slyšelo z hoběž? Přestaň simulovat. Pusť tu zbraň. Hned. Obličejem na zem. Ať ti vidím na ruce. Zahoďte to, lady. Dobře. A teď už jsme zase jedna šťastná rodina. Táhni! Řekněte mu, ať je doveze k východnímu konci mostu přes řeku Sage. Je to 3,5 míle od hlavní silnice po odbočce 33. Ale poslyšte... To stačí. Vždycky si moc kecala. Asi se výborně bavíš. Celý ty roky si mě vysával. Ve dne, v noci, o víkendech. Když šlo o prachy, vyždímala bys člověka i duši. Proč jste nedala výpověď? Proč? Jít pracovat k dalšímu otrokáři? Tohle je lepší. Únos kvůli výkupnému? Zatím to jde skvěle. Na doručení peněz zbývá necelá hodina. Jdem si pro ně. Stůjte. Tady počkejte. Peníze by měly každou chvíli dorazit. A potom se dámy společně projdete po mostě. Je z něho fakt nádherný výhled. Tak jo, jdeme. Pohyb. Dobrý, to stačí. A co když nikdo nepřijede? V tom případě by za tebe osobní oddělení muselo hledat náhradu. Tak teď právě dorazila tvoje záchrana. Půjdeš se mnou. Pohneš se a já ji zabiju. Paní Bentinová, tohle vám mám předat. Otevři to. Dej ho do auta. Jsi připravený? Jo. Vážně chceš ten most vyhodit do vzduchu? Dávej bacha. Jděte zpátky. Jasně. Co tam ten Henley dělá? Na vrátního to nebylo špatný, že? Na mostě je výbušnina. Frenky, slyšíš mě? Cože? Ten grázl chce zdrhnout a vzal sebou mý prachy! Hned z toho mostu vypadněte! Utíkejte, Iris! Utíkejte, jestli nechcete vyletět do pověsti! Westlakeová, pryč! Snad to bude fungovat. Na! Vyhoď ten most! Nefunguje to. Ty to měreš s ním! Už se na mě boudu! Ne.
vás šetřit. Je to mezi námi děvčaty. Máš padák. Co s ní teď bude? Přijde před federální soud kvůli obvinění z únosu. Nikdy by mě nenapadlo, že mě tolik nenávidí. Zachránila jste mi život. Až vás to u policie začne zmáhat, ozvěte se. Víte, zrovna teď jsem pořádně unavená. No, využiju toho, že jsem tady a vyberu si dovolenou. Opravdu? Sama jste říkala, že se mám nad sebou zamyslet. Je na čase s tím začít. Hodně štěstí. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Hezký pobyt. Hej, hej, Koule, Veslejková. Představte si, požádal jsem Elis, aby mě vzala na výpravu do divočiny. Cože? Jo, ona mi pomůže překonat můj strach z přírody a volného prostoru. Asi tomu nebudete věřit, ale myslím, že tady objevím své druhé já. No, i tak se to dá nazvat. Možná by Cameron mohla jít s námi. Co? No, klidně, ale myslím, že nám bude líp jen ve dvou. Máte pravdu. Stejně bych se radši chtěla jet podívat do New Yorku. Do New Yorku? Ano. Potřebuju klidné místo k odpočinku.